Kratochvíl. Všem úspěšnější Husák. To vypadalo na tvrdý zákrok, ovšem hlavní rozhodčí je jiného názoru a hosté tak proměňují tuto šanci, kde střelcem branky to vypadá, že to je Matouš Kratochvíl, centr třetí lajny. Domácí fanoušci ještě pískají na hlavní rozhodčí, ovšem jejich verdikt nejspíše již nezmění a Matouš Kratochvíl také snižuje v čase 34 a 23 na stav 2-1.